Tenhle podvodník jmenuje se programátor Robloxu. Mi napsal: ahoj, jsem programátor Robloxu, pracuji na vývoji Robuxu. Rád bych otestoval nové Robuxy, dárkové karty. Proto jsem se tobě dal. Dostaneš Robuxy za 5000 korun. Tohle určitě bude fungovat. A v tomhle videu tohle podvodníka potrolíme a na konci, jak mi pošle falešný Robuxový dárkový karty, tak já mu řeknu, že mi to opravdu funguje. Díky moc. Mám teď hrozně moc Robuxů. Počkat, cože? Však to nemůže fungovat. Koukni na ty Robuxy. Proč mi tohle posíláš? Koukni na ty Robuxy. Já si srandu, jak je to možný? Celý video najdete dole v kartě.